Děkuji. Anička Nováková, osmiletá závodnice SS Vankovice. Aničko, děkujeme, to byla první ukázka, postava bez značení. Další je také bez značení a teď se nám představí Táňa Krištofová. Táňa už je 11 let, je to závodnice, která se věnuje gymnastice 5. rokem. Závodí v kategorii kadetek mladší a letošním roce získala na oblastních přeborech celkově 4. místo, 2. místo obsadila v sestavě bez značení a 3. místo v sestavě z obručí. Svým výkonem si vybojovala postup na mistrovství České republiky. Táňa Krištofová, prosím. Jo, Táňa Krištofová, postava bez značení. Mimochodem jedinečné taktě, pokud se vám tam bude něco být klidně, skvějte i v průběhu, jo? Thank you.
Thank you.
gymnastka Anička Majáková se 16 minutami pěkně. Teprve 8 letá, teď se znovu připraví 11-letá kolegyňka Táňa Krištofová a Anička nám předvede sestavu s obručí. Prosím, Táňa Krištofová. Dobrosíme hodnocení naší dětské porodice a to říkáte, jak se vám udělá. Děkujeme za další super ukázku. No a po ukázce Táni Krištofové se z obručí připraví taky Lucka Kozová na svou druhou dnešní sestavu. Poprosíme naše dětské hosty, kluky, holky, aby povzbuzovali klidně i v průběhu této sestavy. Holky to mají náročně a jak vidíte, to zvládají perfektně. Prosím na klaus, Lucka Kozová. To bylo opravdu pro Lucie Kozová s obručí. Připomínáme, že máme nábor 5. září. Thank you.
Vyhrála vás sportovní poroto, děkujeme za hodnocení a známky Nikolu Pavlovského. Paní trenérka Vásila Madrid, pardon, že mám nějaký problém s hudbou, tak doufám, že to teďka vyřešíme. Jinak, když nám kluci doběhnou technici, tak bych připomněl, že máme dneska slavnostní zahájení výstavy české názemné tadyhle po olympijské kavárně, kterou dali. To znamená, kdybyste měli čas podobně s vašimi vedoucími nebo asistenty, se můžete jít také podívat na ty panely, kde jsou fotografie. Máme tam trošku improvizuje nám Riko, ale to se vsádne, jak se říká. Poprosím naši dětskou pomoc známky pro tohoto vystoupení moderní gymnastiky.